Tak nevím, co vám první naskočilo, co se vám první vybavilo. Na takzvané hagioskupině by se zkoumala nějaká taková prvotní emoce, prvotní reakce právě na, ten, na tu událost nasycení těch tisíců lidí. Ne? Co prvního člověka napadne? Možná, že někoho napadne, tyjo, to je dobře, ne? Že se lidi najedli, taková krása, ten Ježíš, to je borec, ne? Někoho může napadnout, co to je to vůbec možný, takovýhle, je tohle, to je teda divný, těch lidí, ne? Je to vůbec jako možný a proč teda, když to šlo tehdy, proč to nejde teď, jako proč se nedějou takovýhle zázraky, teď je tolik hladových lidí, ne? Můžou být různé reakce, možná někoho napadne, taky jsem četl, možná jsem to tady někdy zmínil, někdo napadne, no, zázrak. No, byl to zázrak, ale nebyl to zázrak takový to, že by tam najednou z pěti chlebů a dvou ryb najednou se zahledli, ale prostě viděli, jak vyzařovala z toho Ježíše ta nesobeckost, jak to začal lámat, jak se začal dělit, tak učedníci to začali rozdělovat. Tak ty lidi, co měli ty svačiny po kapsách, ne, tak je začali vyndavat a začali se taky dělit o to, co měli. To určitě bylo takhle nějak, ne, že si může někdo pomyslet. A tím pádem, jak se začali lidi dělit s tím, co měli po těch svých kapsách a po těch svých baťuškách, no tak najednou toho ještě mnohem víc bylo. Jo? Může být mnohá reakce na, ten, na tuto událost. Samozřejmě víme, že jde také o předobraz tajemství Eucharistie a víte, že mnoho věcí, které se udály za života Ježíše, tak vlastně se udály proto, aby vlastně ukázali, jak to funguje v tom duchovním světě. Ne? Že vlastně jednoho dne budou třeba i z jedné eucharistie, z jednoho proměňování prostě se sytit opravdu tisíce lidí a nikdo se nemusí bát, že by na něho nezbylo. Možná, že i v tomto smyslu můžeme mít různé reakce a mohlo by to být i velmi zajímavé. Ale pokud se vrátíme k těm určitým zásadám, které nám pomáhají nějak se dostat k tomu textu nebo vytěžit ten text, co může být pro nás, tak jedna z takových těch prvních zásad je, že ono to evangelium právě nemluví o zázraku. Jo? O zázraku, o nějaké mimořádnosti, která nejde vědecky vysvětlit, ale Bible, tady i evangelium, to dnešní mluví o znamení. Víte, že to, čemu my říkáme zázraky, které činil Ježíš, tak on je nečinil na prvním místě proto, aby teda vyřešil nějaké problémy, protože i když určitě uzdravil mnoho nemocných, nasytil tisíce lidí, tak určitě zůstalo mnohem víc těch, kteří nebyli uzdraveni. Zůstalo určitě mnohem víc, kteří nebyli nasyceni. Ty zázraky, které Ježíš dělal, měli samozřejmě potvrdit nějaké to jeho mesiářské poslání, ale především být znamením toho, že Bůh je se svým lidem. Že mu není jedno, že lidé hladoví, že mu není jedno, že jsou lidé nemocní. Že mu není jedno, že lidi jsou slepí, neslyší, jsou chromí a tak dále. To znamená, v Bibli zázrak, ten první smysl zázraku je ujistit člověka, že Bůh o něm ví. Jo? Že mu není jedno, jak se člověku daří. Že mu jde o každého člověka. Možná, že i tady v tom, když si představíme, že tam bylo tolik tisíc lidí, kteří byli nasyceni a byli nasyceni všichni, protože ještě zbylo, tak tam mezi těma tisícema museli být i nějaký lumpy. Nebo v podstatě já se vás nechci dotknout, ale kdo z nás není trochu lump, ne? Jo, prostě já... Ale byli tam možná i nějaký z našeho hlediska pořádní lumpové. Taky to určitě. I když bychom řekli, že třeba za tím Ježíšem jdou jenom ti, ale víme, jak je to s náma. To znamená, opravdu byli nasyceni
nasyceni všichni. I to je velmi takový optimistický. Takže takové to, ta první zásada je toto, vnímat ty zázraky jako znamení. Znamení o tom, jaký je Bůh, jaký má Bůh vztah člověku. To, že tomu nerozumíme, proč se nenasytějí všichni, proč se neuzdravějí všichni, v tom nebi je nám to slíbené. Že to bude, je to samozřejmě o tom, že Kristus je král, ale v tom Božím království. Protože když ho chtěli provolat za krále, jak jsme slyšeli na konci evangelia, tak zmizel. Protože jeho poslání není v tom vybudovat království na této zemi, kde bude všechno ideálně klapat, to by byl marxismus, ale jde o Boží království. To je prostě tak a bez tohohle klíče to také neodemkneme. Ale to, jak rád, samozřejmě zdůrazňuji snad skoro vždycky, že tím klíčem pro správné odemknutí evangelia i toho prvního čtení je bývá to druhé čtení. To je ten klíč, je to tak sestavené. A je zajímavé, že v tom druhém čtení vůbec o nasycení na první pohled není nic. Bratři, pozbuzuji vás, já vězněný pro Pána, žijte způsobem hodným toho povolání, které jste dostali. Buďte přitom všestranně pokorní, mírní a trpěliví. Snášejte se navzájem v lásce a horlivě se snažte zachovávat jednotu ve smýšlení, spojení poutem pokoje. Jeden Pán, jedna víra, jeden křest, jeden Bůh a Otec všech, který je nade všemi, proniká všechny a je ve všech. To je to vytoužené dobro, ke kterému jste byli povoláni. Najednou, jako kdyby to druhé čtení vlastně mluvilo o tom nejdůležitějším hladu, který člověk má a který má každý člověk. Dokonce i ten, který má plnou portmonku a má plný mrazáky a může si koupit kdykoliv cokoliv k jídlu, tak jeden hlad se týká opravdu všech lidí. A to je hlad po vztazích. Protože my jsme bytost vztahová. My jsme bytost vztahová. My se uskutečňujeme ve vztazích. My potřebujeme vztahy. Dokonce i věčnost stojí a padá na vztazích. Dokonce i Bůh, ne? Tak jak se zjevil nám, je Bůh trojedin, je to vztahová bytost. Vztahy, to je to nejdůležitější. A dokonce můžeme říct, že i všechny zázraky, které Bůh činí, jsou podřízeny tématu vztahu. Ať už mezi námi, ať už ve vztahu k Bohu. My to samozřejmě nikdy nemůžeme zcela rozklíčovat, odhalit, ale můžeme říct, že všechno je podřízeno vztahům. Otec Špidlík má na tom sarkofágu na Velehradě, jak má, tak tam, já jsem si to nenapsal, se omlouvám, ale on tam vlastně říká, že věčnost spočívá v prožívání vztahu, které jsou prožívání v lásce a tedy ani smrti nekončí. To znamená, i věčnost je ve své podstatě prožívání vztahu, naplnění vztahu. Proto najednou tady máme jako klíč ke správnému odemknutí, ke správnému nasycení. Ne? Čeho vlastně hlavně je před obrazem to nasycení? Toho, to nasycení těch vztahů. Víte, já to používám při přípravě na křest, taky jsem to už zmínil, ten citát Jaroslava Foglara, ne? Říká, přátelství, to je to nejcennější, co člověk může na světě získat. My potřebujeme vztahy, samozřejmě, v různých rovinách. A neznamená, že nepotřebujeme i vztahy k přírodě, ke sportu, k umění a tak dále. Ale samozřejmě vztahy osobní, vztahy mezi lidma, je to největší bohatství. Dnes máme, tedy také slavíme tu neděli seniorů a prarodičů. Víte, jak to není někdy jednoduchý, ne?
vztahy, ty mezigenerační, ne? Někdy to je docela mazec, ne? Jo? To není jednoduchý, jo? Protože nemusím to tady, myslím, vysvětlovat, ani nebudu radši zabíhat do konkrétností, ale není to jednoduchý. A tak můžeme si právě možná i skrz tu dnešní bohoslužbu vyprošovat to světlo, sílu, milost k tomu, aby jsme nějak i zase znovu si připomněli a hlavně nabrali milost k tomu, že opravdu nic nestojí za to, aby se kvůli tomu prostě ničili, narušovali vztahy. Ne? Jo, že je fakt lepší vydržet ten blbej hrnec a já nevím, úplně tam ten postup a já vždycky teď tam máme otce Karla, ne, který je, já jsem, jak teď se tam o něj snaží víc stará, protože ta nemoc jeho postupuje, že jo, ale je teda výborný, jako bojuje, snaží se o sebe co nejvíc postarat, ne. Já vždycky jsem viděl, jak dělá knedlíky s vajíčkem, ne, on někdy tak dělá knedlíky s vajíčkem, že on nejdřív do toho hrnce studenýho dá ty vajíčka, potom do toho ponoří ty celý knedlíky, potom teprve zapne tu plotínku, ne? A já, když jsem to viděl poprvé, tak ve mně tak kublo, ne? A říká, ale tak, když to třeba to jde taky. A jde to, jako byste koukali, že to jde. Že, a tak to jsou takovýhle různý věci, že to je o tom, co nám vlastně, k čemu nás dneska zve to druhé čtení, protože to je opravdu klíč k tomu pravému nasycení. Pozbuzuji vás, já věznění pro Pána, žijte způsobem hodným toho povolání, které jste dostali. Buďte přitom všestranně pokorní, mírní a trpěliví. Snášejte se navzájem v lásce a horlivě se snažte zachovávat jednotu ve smýšlení, spojení poutem pokoje. A najednou člověk zjistí, že opravdu nejenže to začne trošku víc fungovat, že člověk začne být naplněný, ne? Ale i dokonce začne být i na rozdávání, protože vždycky ještě mnohem víc zbyde i pro ty druhé. Amen.